reprezentant box DT Evropského. Dvakrát třetí na mistrovství České republiky po trenéry Karlem Kociánem, Petrem Novotným a dnes je taky doprovází Pavel. Dámy a pánové, vítejte tu dobře s námi, Pavel Zajko, Zajíc! Jeho soupeře, 107 za 40 cm, posun za posun kilogramů na váze. Reprezentují se moci toho státu, který je normálně bohužel a velikým prelikem. Za Ostravu! A ještě jednou, za boxing klub Ostrava! Pavel Šanácký! Hlavní roli se tomu zapasuje Josef Hrváček. Ahoj! No, osmica do slučka. Zajímavá. To už jsou těžký kluci, oproti tomu, že jsme měli před chvilkou. Jo, jo, a Pavel Žadanský umí dobře lovit takhle. To bude hodně všechno, ale Pavel Zajíc je tvrdňák. A hlavně Pavlovi Žadanskému nikdy nezbývá, tam je ten výškový rozdíl znatelný, takže on bude muset chodit v tom dvojáku, to vykrasovat. No. O tom, že Zajko je tvrdňák, víme, viděli jsme ho v minulém zápase s Davidem Klíčem, což byla šílenost. Tam vydržel nesmysl, úplný nesmysl. Přijde teďka do přípravy hodně high-tech box Olomouc pod Pavlem Polakovičem a Mario Balážem, což zvědavě se to nějak projeví dneska, co si to vymyslí. Takže Pavel Polakovič a dneska zápasí ještě někde jinde, měl nějaké svoje svěřence a vidím, že už je tady, takže jsem rád, že to stihnu. Tam má ještě Kimalamunsu tam. A to máš do toho. Oh, dobrý zvedák, ten prošel. První byl do ruk, ale druhý už na bránu. Nevím, že Zajíc věří svému dvojáku, nechá občas Jadanskou zkrátit. Tohle to bude asi plně přesně o tomhle ten zápas. Já dám ty dáš. To budeme vyměňovat to, kdo bude mít počít tvrdák a možná z toho uděláme takový trošku profibus. No, teďka dobře načasovaný kontrol Jadanského. Dobře podlezel teďka. A teď bych si měl Zajíc otrhnout a pokračovat. Ano, dobře to udělal. To na to mohlo být rychlejší na můj plus. A zase ten zadák prošel. Člověk poskočila Žadanskému trochu ta hlava. A Zajíc to cítí, snaží se tam spát. Takže mu prochází. O, tvrdý hák, který vlastně Žadanský na chvíli odkryl ruku od brady. Odskvítl a v tu chvíli mu tam přistala zadní. Přizopuje mě, že Zajíc dost často dává ruce dolů. Jako by se vůbec nebál úderu. No, teď to ale kýval, že to nejsou údery, že je necítí od Žadanského. Teďka už na to upozorňují trenéři, ty ruce zvedne pro jistotu. Jo, ale hraje to hodně na feeling a nevím, jestli to je správné, protože jeden takový capak tam trefí na bradu a může být po všem. To určitě. Na druhou stranu, jak už jsme se bavili proti Davidu Klíču, vydržel neskutečné pecky. To je pravda. Takže Pavel Žadanský by musel trefit asi životní úder. Rozhodně. Vypadá, že Zajíc vydrží pak silnosti úplně. A to i v tréninku. Možná proto si může dovolit dát ty ruce občas dolů. No, já se ukazuje, že to nic není, že to nic není, ale... Ale víme, jak to funguje většinou v těch bojových sportech. No jasně, že teďka jsem pak cítil, že to jakoby, že pak ukazoval, že to opravdu nic nebylo, jo? Že on má rád pro výměnu, jo? On teďka... rád pochválí úhrem soupeře. Teďka dobrý hák a potom jab protpal přes ty ruce Žadanského. Musíme s rukama dole. Ono je zase... Ale pro nikoho jeho za mě. Určitě. Ono je toho si v tom, že to špatně jste. Kdy má soupeř ruce dole, tak vidíš ten úder mnohem později. Což právě, jak už si ho zmiňoval, Jirka Procházka dělá strašně často. Rozhodně, a to boxuje to ještě... Jo, a bez výku to má i právě Pavel Polakovič, že ty ruky spustí dolů, povolí před úderem a pak se tam vrací. On mi přijde, že pomalu fakt vyskočí dopředu. Ono to podobně dělal v prvním zápase večera IKEA. Jo, aha. A celý zápas vlastně mu ta všímka zadní psala.
Rozhodně, rozhodně. Tam se to Bemovi podařilo přebírat, uvidíme, jestli to podaří i tomu Žaranskému, i když on má jakoby nastavenou taktiku jinak, že jo. Jít tam s ním kulákem dopředu, a, ale měl by to asi časovat na to, aby to zajistoval čistě. Čistě a v momentě, určitě. Kdy ideálně, pokud prostě zajíc nese nesmysl, tak buď ho trefovat pak hodně, anebo v momentě, kdy se zajíc jít dopředu, s výdechem třeba, v momentě, kdy je tělo oslabené. Určitě. Kdy nestojí pevně na nohou. Hranci se rozjel. Uvidíme na jak dlouho. Za mě je takový moc roztěkaný, možná by to mohlo trošku studnit a jenom je, je pravda, že ta přední ruka tam lítá jako občas opravdu zbytečně. Ono sice jako... Ty jeho páši to možná neunaví, jak vidím, jak jsou velké, ale... Ojojojo, já tě trefil zadní zajíc, prdou. A zajíc se rozjel. Oj, tvrdá zadní. A jsme počítání. Tahle zadní teda sedla. Myslím si, že zajít už si na tu vzdálenost, věří si, že ho nemá žádat s ničím ohrozit. Myslím si, že hodně tady, hraje tady, na to, že nevěří tomu, že inkasuje tvrdý úder. Tady při té kombinace měl celou dobu ruce dole. Přesně tak. Ale hezky si nabal tu zadní tím, že udělal kříž na, jakoby na úder, co by tam nebyl a půjčuji to vypustit. Teďka dva háky, přesně za ucho. Pavel Žalanský by měl něco změnit, musí prostě jít víc a více boxovat, on musí být ten, který chce trefit Žalanskýho. Druhé počítání. A je tady konec zápasu.